Jde to? Test! Tak to nemám připravit! Moment. Nejsem připraven. Dobré poledne, přátelé, kamarádi. Tak, dneska si uděláme takovou dobrotu. Dáme si vařit kapustičku. Posolil jsem to, moment. Jo. Dáme si... Tak nedáme. Jo, dáme si vařit kapustičku. Horký je to. Tak. Kapustička se vaří. Samozřejmě počkám, až dorazí, až nám to blikne celý, až nám to hodí. Ale na tam a tam a Mr. Busybot je tady, až nám to hodí i na Discord, aby všichni věděli, že jsme tady, až vaříme. Tak, přátelé, kamarádi, dneska si uděláme dobrotu. Já myslím vepřovou pečení, zkusím to udělat na motýlka, jo? Držte mi palce. Čau, Lukasi! Jaké ty draku? Ty vole, tebou jsem neviděl. Myslím, že naposled si chtěl hrát CS-ko? Jo, kamaráde, já už jsem na jiný frontě. A sice nebudu žít dva. No, prda. Počkej, moment. Tak, zkusíme to udělat na motýlka. Ty vole, jak bych mohl zapomenout. Hele, jednoduše. Já si pamatuju většinou jakoby všechny, jo? Ale některý kopírky nebo tak většinou jako ne, jo. Ale jako jinak si vás většinou, 80% pamatuju všechny, jo? Tak, ale já si připravím tu pečení. Já bych to chtěl udělat na motýlka, myslíte, že mi to... Doufám, že to vyjde. Uvidíme. Moment. Čtyři jsme tady. Bych mohl. Ale já to zkusit. Ok. Já nikam nejdu, já nespěchám. Tak, uděláme si takový, když to vyjde, jo, já si nejsem moc jistý, jo. Tři motýlky, hele, tady jsme si dali vařit kapustičku. Zase miminka, moje oblíbené. Moje oblíbený miminkovský typ. Moment. To není kam dát. Pardon, moje chyba. Tak. Tohle si k tomu schováme. Takhle, klepneme si to, nasolíme si to, nahlepříme si to. Dneska musím vzít tu správnou paličku, protože minule... Ty podnikáš? Čem podnikáš? Co? Učíš lidi CS-kou? Ne, to byl vtip. Minule jsem vzal špatnou paličku. Podle toho to taky dopadlo. Kapusta se vaří, maso na talíři, ale dáme si k tomu baby karotku. CS by tě živilo, nekecej. Jako really? Moment. Ba.
No prosím, a kde ti stojí? Tak, sůl. Sůl a pepř. Moje oblíbené. Osolíme. Opepříme. Nesmíme převařit tu kapustu. Jinak jsme řití. Tak. Trošku pepře, čepřepře. Hej, tak sejp, ale. To je zaklouní. No tak. Tak tady se zakrát. Jde to? Jde to? Jde to? Tak, to bychom dělali. Zapalíme pány. Je nutno, nutno, není nutno, není nutno, aby byl... Tady už se totiž vaří kapustička. Si pak ošlehneme na mástičku, dáme si k tomu baby karotku. A uděláme k tomu opečený brambůrek, ale se zakysanou smetanou. Jo? Tak, moment, moment, potřebuji... V těch chvilku. A jak voňánku, tak počičkou, pipipipipi. Ale co je to tady za bordel? Dobrý? Tak, já to dám dolů, aby to zase jako bylo vidět. To je takové, já mám zase 6 sil, aby jdu zahraničil s týmem a jako hlavně, aby jsme se zhruba za 2 týdně asi 1760, čili prepočet dalších 4500. Ooo, ale ono nám to, co to bylo, proč to droplo? Nedropuj, ty. Dobrý je to? Funguje to, jo? Tak, potřebujeme co? Olej. Dáme si tam trochu oleje, aby jsme to měli na čem opíct. Ale nejdřív, my si tam ještě dáme anglickou slaninu. Proč? Proto! Ne, aby to mělo chuť. Třeba to zrovna nebo... Kvalitě si! Nesem! Tak co? Jak to jde? A když to není raz. Hele, opečeme. Je tam vidět? Není. Já tohle schopím. Ne, to mrzknu dolů. Ono moment. To. Já si takhle vystelu tu pánek. Už to má být to, dobře? Počkej, aby to bylo takhle. Tak, super. Tak, tohle vyhodíme do plastu. Trošku jenom takhle tady gofou, bo tento. To si pak vydáme na talíře z jednoho prostého důvodu. Aby se nám to tady co nespálilo. Správně. Ale taky hlavně proto, že my okamžitě inkasujeme. Správně. A to pak. A to je tam jenom jakoby kvůli chuti. Ty vole, ještě jednou. No! Co se děje? Co ti nejde? Skáče tam myš, něco nejde. Co ti skáče? Jaká myš? Co? Neotáčí. Jak to? Počkej, já to musím vypnout, ty bambulo. Moment, Houston, máme problém. Vydrž, mě jsem tam. Tak, nechám jich vychladnout. Teřinkou hned jsem zpátky, jo? Kdyby se někdo ptal, kde jsem, tak jsem šrofnal.
Nehledat. Jsem tady. Měli jsme malý problém s CSkem. Nešla nám myška, trošku nám blbá. Stačilo to přepojit. Tak, přátelé a kamarádi. Dávno bych o ním. Tak, vlivo. Popekáme slaninku, máme už uvařenou kapustičku. Máš? Ti z vás, kdo nevěděl, uvařili jsme si kapustičky. Opět zase miminka, moje úblaha. Tomu si ušlehneme potom ještě ve finále baby karotku. Ale nejdřív tady dozápasím s tou slaninou. Pálí to! Pálí to! Jenom tak zlehka, jo? Aby to bylo jo. Tak, přátelé kamarádi. Proč jsem to tady brejklo? Tak. Hele, opečem si slaninku, dáme si na toto meso. Uděláme si k tomu baby karotku, kterou taky uděláme na mástičku. Pošleneme, aby byla a opečem si k tomu brambory a uděláme si se zakysenou smetanou. Kdo z vás neví, jak to vypadá, tak to uvidíte, že? To je jasný. Tak. Prostě jenom tak jako tě. Tak, kartuchu to vyndáme, upečeme maso a vrhneme se na tu karotku. Oh, holala. Holala. Poraď. No. Cože? Co nemůžu dlouho pražit? Myslíš tu anglickou, jo? Nejme, nejsou blbý. Teda asi a... Maso nemůžu dlouho pravdět. Fakt jo. Nekeke. Vím, nevím. Tak počkej. Jdeme na tu karotku. Opět miminka, jo. Vokát, vokát to je. Avokát. Je mundabá. Ale... Dobrý je to. Pojíme, jo? Vál. Tak. Máslo. Máslo. Pajme. Sorry. Tak. Rozpustíme máslo a budeme to tady pražit o 106, možná i o 107. Je, kurva, on se mi to... Aaaa, to křuplo. Tak. To jsem tam právě chtěl, tady ty... Je to vidět, není? Jo, tady ty... Jakoby rantly, jo, jsem tam chtěl, protože na jednom bude to, na druhém to, brambory přilítí smetanou a... Bude to jedno, nemůžu. Tak. Já nevím, jestli ho slyšíte, ale v pozadí hraje Freddie Mercury. Show must go on, myslím, že to je wow, wow. Look at this. Jawohl.
My Nelly bye bye. Ale rozkladneme si karotku a budeme ji dělat tak dlouho, dokud nebude měkká. Ať bude měkká, tak ji vyndáme. Pošlehneme si v tom ještě ty kapusty, jo? Ale jenom lehce, namásle, aby se nám to nerozesralo úplně do... Tady je úplně skvělý, jak to pustilo. Takovou tu vodu s tou anglickou slaninou, ono se to sice dusí, jo. Ale to je na tu pečení jedině dobře, protože ta voda, kterou to pustilo, s tou šťávou z té anglické slaniny, to nasaje to maso zase, jo? Aby to nebylo co, aby to nebylo suchý, aby to nebylo jako když polikáte prach. Ale já si zatím připravím i ty bambo. Připravím si bambo, jo? Já tady budu nechám, aby bylo vidět, jak se to dělá. Ale těch brambor zase nebudem dělat tolik, protože tam máme tady ty braky věcí k tomu. Zajímalo by mě, Lukasi, ty jsi u mě na Discordu. Ty jsi u mě na Discordu, Lukasi? Jenom tak, jakože se ptám. Mezi námi, děvčaty. Call me, to je. Nejseš. Prosím tě, vlez tam. A švihni tam, prosím tě, for everyone, že vaříme. Mě by zajímalo, kde je pan Sled. Který mě totiž dneska bombardoval tím, že by rád koukal na vaření, jo? Když by mě zajímalo, co momentálně dělá. Většinou bývá na záchodě, jo, ale tomu neříkejte. Protože tu není, jo? Takže buď tak hodnej, poukni to tam, flákni to tam, procvakni to tam. Já si tady zatím připravím pár těch brambor. Tohle jsem přehnal. Tohle už považ se nevíznu. Tak. Tady dole, pod streamem. Teď víš, ne? Hraj s chlapem, tak se co za kredou! Teď víš. Dělej fory. Až uslyším cvaknutí, vím, že tam seš. Nebo takový jakoby letící šíp. Klikni si, přidej se. Neříkni, že to nejde, protože to bych ti stejně jako nevěřil. No. Ale kam dřív skočit. Se nám pomalinku opejká. Mňam. Bramborku si osolíme, odpečíme, ne, jenom oknínujeme. Hej! Tak. Sůl! Kuževý kmín, nejlepší kmín, když děláte takhle brambory, je prostě drcený. Hej! Já počkám, pojďte, nepospíšej. Nehoňce. Až to budeš mi hotový, dej mi prosím vědět. Adu, badu, badu. Adu, badu, badu. Tak. Ale brambory máme tak nějak, jakž tak, že reddy. Protože reddy. To ta karotka. Ty vole, jak se krásně opíká, to je úplně amazing. Tak teď jsem se praštil a to jsem prostě nechtěl, ale stane se. Ale ne mezi friend, tady dolů klikni na Discord, připoj se na náš kanál, hoď tam for everyone, což je zavináč, reverivan,
probíhá vaření, nebo něco tam napiš. Jo. Vůbec nedělá to. Jo. Tak, ale. Tak teď jdeme do finále. Jako linku. Ukážu. Samozřejmě tohle si uděláme taky na máslíčku, aby to bylo dobrý i na kafíčku. A jsi nenapsal, jak se vůbec máš ty draku. Já už neslyšel ani nepamatuju. Ani nepamatuju. Hele, tohle už skoro bude. Ani bych se nebál, že už to skoro jako je. Ne. Já to bude, ale já to radši sundám, protože to je takový dobrý, jo. Známe si baby. Jo, baby, karotka. Patrně. Lepa. Lepa. Karotka, lepa. Pardon, ani jede. Jenom aby to chytlo takovou tu mňo, takovou tu chuť, jo? McKenna, a 24 pylons, mi z nich pozadí. Au! Těsně. No tak, jsme se to krát. Okay, to bude nějaký divný. Jsme si krátce jenom povařili. Teď jenom lehce takhle přerstneme. Ty vole, proč to vypíná? Pan to vypíná, dostan to vypíná! Tak. Sorry, my bad. Další máslo a pokračujeme. A teď jdeme brambory, pokračujem si brambory. Tak. To máme ready. Děláme si tohle vyděláme, uděláme šávičko. A adiós, compañeros. Byla. Pokud já to anělu. Tady to mě mrzí, že se mi to rozjeblo. Ale to nevadí. Seš tam, ale nevíš, jo. Prosím tě, zadej zavináč, Every One, Mezera a zadej tam, vaříme. Já mám takový pocit, že se to tam nehodilo, jo. Zkus to, prosím tě. Já myslím, že se ti to povede. Že ty se toho nebojíš. Zalejeme, pak si ten obec se přizustíme. Zlehka jo. Trochu másla. Tak. Třeba to bude žrádlo. Na to těším.
Hodilo to? Výborně. Takhle tam prosím tě hoď znova. Protože jsou takový tataři, kterým to pítná, nepodívej se na to, víš? Ale to je jedno. Přitom jako jo, pojď, jo, budeš vařit, jo, ha, ha, ha. Jo, budu, ale... Bohužel tu nejsou. Zrovna ti, kteří to chtěli, jo? A inspirace a bla, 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 bla. A finále je takový... Ale tak to, já to trochu kosnu, jo. Já to vyzkouším, jo. Kapustička. Výbornouška. Karotečka. Ale to bude, Je to něco jiného? Než na to se zvyklí. Jo. Tohle můžeme vyhodit. To je jasný. To je jasný. Tak, trošku jíšky. My flexible friend. Tak. Ještě mám ty kuče. Já si to lehce košnu. Už to dodusím tady. Jo, hele, to bude dobrý. To se nebude muset ani dopustovat. Jsou i brambory. Aha. Bude eňoňu, jo. Bude potřebovat petličku. Protože... Ah. Já žvod. Hej, a dost. Stačilo. Tak. Hej. Ha? Má někdo hlad? Má někdo hlad. Hopla. Čau, Koní. Co kuchtím? Takže, přátelé, příteli, děláme si vepřovou pečení, kterou jsem udělal jak takzvaně na motýlka, jo? To znamená, že tam mi zůstal, nakrojíš to tak, aby tam zůstal ve prostředku ten rantl, jo? Takhle, z toho peče. Děláme si k tomu americká brambora s jogurtem, teda s zakysanou smetana, potom dáme si k tomu das baby karoten, kterou jsme ochladili na mášlešku. Jo. To pobeřeli jsme si kapustičky a ty kapustičky jenom tak lehce povalili na máslo. Dáme k tomu, bude žitavička jenom tak jako masičková. A samozřejmě opečená brambora, zalitá zakysaná smetana, aby to jako bylo dobrá. A jako finálně, jako česnická dendritu, bude ještě anglická slanina, nahoře jako samotána do uzličku. No a pak už jenom papára. Roger? Tak. Doufám, že jsi to pochopil. Hele. Tady to bylo na těch věcech, i když jsem to zalil vodou, netřeba dochucovat. Netřeba. Jo, a až to bude nandaný, tak teprve to bude. No tak, čekte! Tak a máme šťávičku, hotovo. Teď ještě jenom do těch vytvářek, co se nám tady pálí. Ne, což je samozřejmě dobře, kvůli tý zakysaný smetaně. Která to jako by věmí, aleluja, aleluja. Hele, já to radši zkoumím, protože fakt se to dělá nějak nadřeně rychlou. Vodne sr, už rozhodím sam dál. Já, mami, já jdu domů. Au!
To nenávidím. Chceš ochutnat kapustičku? Nebo baby krapličku? Maso nebo... Takže, jak jsem řekl, taky se nás ptala. Kuní. Hele, já to zatím, teď, dáš vole, nej máš bejt. Ty vole, já tě potřebuju otočit, prostě pochop to. Madonna mě. Takže, tohle ty vole asi bude ti ještě podlej, protože jak se na to tady, jak se nám to tady začíná vyvedovat. Trochu vody stačí. My to máme ochucený. Hele. Pohádka, hele. Hej, to vždy potřeba vyvodovat. Zase na Davidu porcičku a čau Filipína. Kde jsi? Kolik je hodin? Jste ve škole? To bude tím. Ale já jsem dám ještě trochu másla, protože už mi fakt začíná to medit, jak se to pálí. Tak. Dáme si tam máslíčko, aby to bylo Až to na nám budete tukubitu. Tak. Je tam. Ale. Jo, no. Taš? Myslíš, že jim mám uchucovat? Tu zakysačku na to, nebo ji nechat takhle? Tady? Jak blízká? Dá ze mě švandu? Kaž? Já bych trošku osolit. Jak to bude dobrý? Pálí se to? Nepálí? Dobrý je to? Pálí je to. Takže já potřebuji tohle. Pohoka! To si dáme pak na ty brambory, jo? A počkej, než to mám na problém. Jám fory. Tak. Brambory se nám baví. Vole, jak tam pestu. Třeba, tak tohle ještě, tak tohle taky štípo. Jsem si nezasloužil, vole. Do prdele, ty sar, vole. Bo to bude bomba. Tak, přátelé, kamarádi, ta hodí koní. Takže, jenom říci, ochutnáme se masíčko. Tím se dne, teď jsem to pol horký, kurva. Tak, lehce rypneme do masa. Tím poznáme, že maso je co? Maso je kurňa měkký. Můžeme to vypnout. Připravíme talíř a tím budeme mít hotovo. Budeme mít hotovo. Tak, za chvilku to bude. Za chvilku to bude. Ale co ty brambory? Ale já jí tesnu, tu velkou. To je svině. Tak. Ty vole, to pálí. Tak. Tak já kouku. Panánku, přijď na finále. Přišel si trochu pozdě, tím bych začal, jo? Normálně jsi přišel na konec. Ale, já ti to řeknu. Jo? Vepřovou pečení. Vepřovou pečení jsme si udělali.
přírodními na mazlíčku. K tomu jsme si udělali na másle dělanou baby karotku. Povařili jsme si kapustičky, takový malinký. Takový miminka. Vošlili jsme na máslo. K tomu si uděláme americano brambora. Se zakysanou smetanou. Jo. Ne, to ti nevomlouvá prostě. Jako bez debat. Neříkej, že nemáte na zahradě definu. Nebo, že si nemůžeš dát pauzu. Jsme tady 37 minut. 37 minut. Víš, co to je 37 minut? 37 minut. Ale už to bude. Chvilinku, jo? Nadám ti... Kecej, vole. Nežeru. Tak nežeru tyhle věci, jo? Tak. Jo, ještě Hanzi, prosím tě, mohl bys si se podívat... Chápu, že máš omezený data. Podívat, kde je pan Sleret? Který mě uvařil dnes... uvrtal dneska do vaření. Jo? A zajímalo by mě, kde je. Jenom jestli tak mezi námi, jo? Já se teď nedostanu totiž na Discord, protože malý hraje CSko a telefon mám tady. Buď tak hodný, když už máš tu pauzu. Sleret h, ne d. Sleret h. Jo, hele, ty jsi tak krásně vůklejka. Ču, ču, ču. Aaaa. Svině. Ty vole, ty vole. Dědečku, pianko, pianissimo. Tak, až to nám dám, tak se vám budu zbíhat liny. Budu se vám zbíhat liny, zbíhat liny. Tohle už nepodchadujeme. Poněvadž. Až, kino. Co. Žádný protesty tady. Já ještě ochotnám s dovolením. Veď takový žrádlo. Přiznám se, nevím, jak mi to napadlo. Navíc jsem dneska zapomněl ještě, chtěl jsem tam původně dát fazolky, jo. A až uvařím, tak jest. Co víc nevím. To vím, že tu není. Právě. Ale víš co, on byl jedinej. Já psal právě, že musím vařit, jo, nebo že chci vařit. A on mě doslova prosil. Prosil mě, strašně mě prosil. Abych streamoval a vařil. No, světe div se. Jule je jedinej. Ne, vy sbíráte inspiraci. Protože se říká, že první oči. A to je tak všechno, co vám zbyde. Bohužel. Ale jako nic vám nebrání si v tom zkusit udělat doma, jo? Ale fakt na tom nic není, viděli jste to, jenom jsem si u toho toho... Naopak, víte, já jsem tady pro to, abyste viděli, jak jsem to... Jo. Aj more, mumu to není. Ale že všichni hrajou FFM-ko, jo? Ahoj. Ledová perfektní křivka? Co si pod tím pojmem představit. Ale houby, Hanzi, to zvládneš. Neboj se ničeho nic. Neboj se, ale jak to vypadá na tom Discordu? Moha. Ahoj, holky. Jdeme nám dávat. To bude být. Tak, připravit. Ready? Pojďte koukat. Takže přátelé, kamarádi, tam byl výkladňu. Tak, jdeme na devat. Já vám to neukážu, až to bude hotový, jo? Vidět, to tam není. Ještě jednou mě prostě... To neplatí. To pálí. Vole, proč? Irenko, proč? Já se ptám, proč? Ještě? Já to musím dát kousek jako do řití. Čekám na signál, slyšíte to?
čekám na signál. Neznamená, nepřichází já. Tak čekám na litrojecí! Ke hvězdám. Nevidím ani nevím. Pojď. Pane, doma už obilí, radši si koupme všichni mobily, my tomu nebudeme nikomu dělat debily. Tak, připravený? Žádná ochutnávka nic nebude. Jenom se dívat. Když ten lebra fará stejně nic nedělá. Zvonici. Vesnici. Are you ready? Z nebe nepřichází, já tak čekám dál. Čekáte taky? Kezda. A v noci neprotestuj, tady není žádná demokracie. To nejde zavotat, co je? V naší vesnici, tuhle tu podivnou krabici. Dušení, normální způsobí nerušení, všaké časy, no co? Já nájdi rádi. Kdyby jsme nebyli, já se z toho asi to ani posledu. Vůbec nevadí. Pasu, já ti tady zdroj času. Buongiorno amigos, hello bro, chuť vám chaje. Péťa tajnej. Co vy na to? Má někdo hlad? Dáte si? No tak, dotazy. Tak co, vypadá to dobře? Co vy na to jako svazáci? Miláčku! Miláčku! Já bych to potřeboval, abyste to pochutnala. Ještě to dobrá. Já se nebolu. Co je to? Jak to vypadá? Dobrý. Řekněte mi, kdo z vás bych si to dal. Co? Je to výborný. Kombinace nemá chybu. Nic moc, jo. Kdo to psal? Langoš. Filipína, u tebe mě to vůbec nepřekvapuje. Ale vůbec. Kalip se, ty bojte blbec. Já mám ženu. Pak už bojka, jak se jde. Kudbový. Kde je to ženská, ty vole? Pata! Tohle si dáme na masíčko. Na nic, přátelé a kamarádi. Dej si suché doly. Klidně. Radši kebab. Ale jo, kebab to klidně špatný. Ale musí být dobře udělaný. Na pizzu. Pizza musí být taky dobrá.
A jako na tý není moc co zkazit. Tam je plus, když je silný těsto. Nebo je co kýho. Langoš dělaný doma. Langoši jsou dobrý. Hlavně to je ve svým podstatě jak taková falešná pizza. Jo, ať to namažeš, čím to namažeš, co si na to dáš sýr, kečup, tyva, nebo si na to uděláš směs nebo marmeládou, prostě to je úplně jedno. Tak, kamarádi, přátelé, já to mám hotový. Děkuju, že jste tu byli. Pozdravujte doma. Pozdravujte přátelé, kamarády. Aha, máme kouluch a uvidíme. Na chvilku jdeme na trénink. Od pěti máme trénink, nebo od půl pátý. Takže když se vrátíme, tak budeme pokračovat na kompu, jo? Jasně, teď mám hot... Ty vole, já jsem ti to říkal, ale, Filipino. Ty se flákáš někde ve škole, ty vole, stejně tam se naučil hovno. No, hele, tady máte ještě jednou poslední obrázek toho, co jsme dneska vařili. Je to vepřová pečeně přírodně dělaná na anglický slanině. Je k tomu baby karotka, malý kapustičky, lehce povařený, jenom ošlehlý na másle, k tomu americký brambor a zakysaná smetana. Jo? Tak. Aby to bylo dobře vidět, abyste opravdu viděli, že nekecám. Jo? Tak. Fakt si přišel na konec, jako už jsem tady 50 minut. Jo? Takže ti z vás, kteří ještě nemají svůj televizní medailon, nekecám. Takhle. Tak. Ale díky, že jste tu byli. Příští vaření bude opět někdy, Bůh ví kdy, nevím kdy. Jsem to řekl hezky. Já mám hotovo, já jdu baštit. Asi pozvu i manželku, aby si dala. Nevím ještě. Že vám to sežene? Hele, ještě jednou se loučíme pohledem na jídlo. Mějte se krásně, díky, že jste tu byli a zatím. Večer se uvidíme, vy víte kde. Děda bude řádit, buď tu na LA, Los Santos, a nebo děda půjde do zbroje na Division. Jo, přesně tak. Filipino, nech to nebudu sneš v pár facek, vole. Hele, adios.